Slavii si nastoupil v prvním zápase, jak se vůbec přesun tvůj do Slavie udělal a jak to bylo rychle? No, tak vlastně dostal jsem od našeho trenéra informaci, že je možnost, že bych si mohl zajet zachytat za Slavii. A jelikož jsem neměl dlouho zápas v Plzni, takže já jsem byl rád, že si můžu zachytat. Bohužel jsme dneska nevyhráli, ale já věřím, že se naše hra celá zvedne a budeme už vyhrávat. Jak jsi říkal, tak se prohrálo Slavě, podlehla vrchla B2-3, jak bys to utkání zhodnotil? No, pro mě to bylo docela těžké utkání, vlastně měl jsem zápas po dlouhé době. Ze začátku jsem se do toho docela dostával, hned první střela, tam skrumáč před mnou, já jsem neviděl ten put. Gol, takže nebylo to lehký vstup do zápasu, ale myslím, že pak jsem se do toho dostal a pak bylo těch střel víc a víc. Sám si říkal, že se do toho těžko dostával, protože zatím si neměl v této sezóně takové zápasové vytížení. Pomohlo ti třeba aspoň to, že v Šancelize už si v loňských sezónách odehrál hodně zápasů a věděl si, do čeho jdeš? Jo, určitě, tak věděl jsem určitě, jak ta hra bude vypadat a na co se mám připravit a myslím si, že mě to asi v ničem ani nepřekvapilo a utvrdil jsem se v tom. Když se vrátíme k tomu zápasu, tak jaké si myslíš, že byly zlomové okamžiky toho zápasu? Tak zlomové okamžiky, byli jsme hodně vyučovaný si myslím, že kdyby jsme byli méně vyučovaný, tak by to taky ta hra vypadala jinak. Ale bohužel inkasovaný gól na 3-1 si myslím, že asi rozhodl. Protože pak jsme sice skorigovali na 3-2, ale bohužel jsme to nedotáhli. V čem vás Vrchlabí herně kromě gólů přehrálo? Já si nemyslím, že by nás přehráli. Oni se dostali do hry jako těma přesilovkama a to je asi, myslím si, že to bylo vyrovnaný utkání. Ty jsi sem vrátil vlastně po přípravném zápase, kdy jsi tady dal kuriozní gol přes celý hřiště. Připomněl si to potom spoluhráčům novým v kabině trošku, nějaký vtipky proběhly? Spoluhráči to připomněli mě vlastně, že jsem sem přijel, jak odchytat zápas, tak i střelit nějaký goly, takže, ale bohužel, tam to hrálo se a tak třeba příště. Jak tě kabina vůbec přijala? Já si myslím super, já se s pár klukama už znám, jak z juniorek, tak i z předchozích angažmá, takže super kluci a super parta si myslím. Slavia poslední době prohrává, bylo to cítit v kabině, že není úplně dobrá atmosféra, nebo jsi to vůbec nepocítil při příchodu? Já jsem, nějak jsem to ani vůbec nevnímal jsem to, já jsem se snažil vlastně soustředit na tu svoji práci a to je chytat puky, takže vůbec na tohle jsem se nesoustředil. V sobotu vás čekají Litoměřice, ty jsou teďka na druhém místě, tak jak se na takový zápas připravit proti favoritovi? Abych pravdu řekl, tak vůbec nevím, já se teď přesouvám zpátky do Plzně, zítra nás čeká derby a to je asi všechno, co teď vím.